Nikdo by nevěřil, že tato skromná pracovna je srdcem i mozkem veleříše. Ale bylo tomu tak. Právě zde se neúnavně obírala vladařskými povinnostmi veliký sultán. Byl jsem si jist, že jeho ušlechtilou tvář osvítí záblesk úžasu, až mu předvedu skutečného živého měsíčňana. Cítil jsem se v té nádheře jako doma. No ať vidí měsíční mládeneček, jak si my pozemšťané pěkně bydlíme.